Kdo byl tvůj nejtěžší soupeř? Byla tam třištivá zlomina nosu, byla prasklá očnice, měl jsem rozkouslej jazyk, tam jsi si sáhl na úplné svoje dno. Zápasníci obecně často nejsou považováni jako úplně nejostřejší tušky v penále. Jako samozřejmě všichni mají stejné práva, že jo, ale... Takhle většinou začíná věta, když chceš třeba někoho věšet, nebo tak. Netka ji prostě seřu okamžitě, netka dostane jeden judosek a... Čiliče, ale když si začínám říkat, jestli na to nejsem už trošku starý. Ne, protože malá nedýchala, takže ji odnesli někam resuscitovat, a takže jsme čekali, aby to přežila. No.